Pozičně jsem začínal jako mistr na stavbě, postupně jsem se vypracoval až na pozici hlavního stavbyvedoucího. Na firmě Vachal se mi líbí ta rodinná tradice. K této práci jsem se dostal díky bratrovi, který u firmy už pracuje delší dobu. Technologie a všechno jde dopředu a firma prostě jde s dobou. Řešit nejenom technicky, ale i z ekonomické stránky věci. Jedinečnost firmy Vachal vidím v tom výběru zakázek, na jaké stavební zakázky se zaměřují. Po základním pohovoru vlastně jsem nastoupil do firmy VV Vachal. V této firmě už jsem 16 let a za tu dobu jsem neměl, ani jsem nepocítil nějaké nutkání přestoupit k jiné firmě, protože jsem zde plně spokojený. Společnost VV Vachal nabízí 13. 14. plat, což si myslím, že je velký benefit. Na všechny nové zaměstnance se budeme těšit a rádi vás tady přivítáme.